Myslíte chobot? Nepoučuj, vzdělanče. Počkejte, uvnitř si můj syn, manžela, ten Van Houtmovic chlapec. Lituji, madam, se slony nevyjednáváme. Připravit, Mami, udělej něco! zamířit. Musíme v té střelbě zabránit, ale jak? Lízo, tohle mi odpusť. Stále mířit. Stále mířit. Hej, páni policajti, mrkněte na tenhle seznam hledaných. Páni, koukněte na ty bonga monga. Hej, to je ono. Bonga monga. Dneska už se sprchovat nemusím. Ten uslitaný slon je lepší než sprcha. Launu všechny zachránil. Šílená matka nahoře bez. Fotografie na stranách 3 až 28. Tak si zachránil Krastyho dobré jméno. A ty už víš, že žena ke kráse nepotřebuje 5 pod prsenku. Ale myslela jsem si to. Líza něco neví. Děti, rád bych vám představil starou dobrou Marge. Teď už se konečně zase cítím svá. Nejsi zklamaný, že ne? Vůbec ne, miláčku. Aspoň jeden z nás by měl být schopen toho druhého obejmout. Každopádně jsi jediný, kdo na mě může zamilovaně koukat. A budeme dělat trochu víc než jen koukat, ne? Oh, Jdeme na smažený kuře.